Dobrý den, milí diváci. S podzimními měsíci vždy přichází milá povinnost mohelnických zastupitelů přivítat nové občánky do svazku města Mohelnice. Nejinak tomu bylo i letos v říjnu. A kolik dětí zastupitelka Dagmar Tkáčová přivítá? Tak teď na tom podzimním vítání máme opravdu dětí hodně. Po dlouhé době jsou zase 4 skupiny a je tady skoro 55 dětí, které budou přivítány mezi občany Mohelnice. Vážení rodiče, vítám vás s vašimi dětmi v obřadní síni města u příležitosti slavnostního uvítání nových občánků do svazku města Mohelnice. Vážení rodiče, vážení přítomní, přivést na svět dítě malou, bezbranou a dlouhé roky na nás zcela závislou bytost je jedním z nejdůležitějších životních rozhodnutí. S příchodem dítěte přicházejí radosti i starosti. Vážení rodiče, přeji vám, aby radosti převažovaly a aby se vám dařilo rozvíjet schopnosti a dovednosti svých dětí. Na Vánoce prstíky, papka šilka puntíky, jaký je a co má všechno to, co já. Přišlo záda hlavička, prohlédni si človíčka, škutí si, zakřičí, slásek procvičí. Paní zastupitelkovi, pravidelně dá se říct, jste u tohoto slavnostního okamžiku, kdy se děti zapíší do historie města Mohelnice, jaké to je? Především je to pro mě velká čest. Je to taková, stejně jako oddávání, je to něco jiného. A když vidíte někdy ty rodiče, které tady oddáváte a potom vidíte, jak přijdou s dětmi, tak myslím, že je to hezké. Právě to, že rodina je vlastně to nejvíc, co je. A mně se opravdu líbí přísloví, že rodina bez dítěte je jako zvon bez srdce, tak si myslím, že to je to nejkrásnější na práci zastupitele. Vítat občánky do života. Co byste jim popřála do budoucího života? Tak určitě zdraví. Myslím si, že to zdraví to je nejdůležitější pro všechny a i těm rodičům, aby jim ty děti dělali jenom radost. I my se připojujeme k přání paní zastupitelky a nově narozeným dětem přejeme pevné zdraví a hodně štěstí v jejich budoucím životě. Šimon Čvůb, Mohelnická televize.